Děkuji vám, dámy a pánové. Koukneme se na další trik, který jsem si připravil. Ve skutečnosti máme ještě trošku času, takže poprosím, třeba tady pán jde vidět hnedka, že má hlad, nebo ten už možná jedl, máte tady něco. Okay, dobře. Ve skutečnosti vy tady asi máte. Moment. Tada! Ubrousku, prostři se. Možná ten trik neznáte, ukážu vám, jak to funguje. Myslete na nějaký jídlo, na něco dobrýho, já vám tady vyčaruju něco moc dobrýho. Hej! Moc se to je jiný trik, ale každopádně to funguje to takhle asi. Ale pan má tady ještě něco víc, momentíček. Tak, balonek. OK, já poprosím možná někoho jiného, třeba poprosím, můžu poprosit třeba vás? Pojďte trošičku blíž. Dobrý den, jak se jmenete? Lenka. Lenka, výborně, mám tady tušku, pozor. OK, pozor. Myslete na něco dobrýho, vyčaruju vám tady něco k jídlu. Tam tadada. Co říkáte tomuhle? Líbí se vám to? Možná jo? Ale pozor, ve skutečnosti, tada! Ale jelikož je úterý, tak máme tady Twister, jeden navíc zdarma.